Když už mluvím o tomhletom tématu, tak jakoby v rodině můžete mít prostě tak užárlený lidi a, nebo tak zhrzený lidi prostě, nebo takovýhle prostě kriply, vole, takovýhle kriply zasraný, který prostě třeba podplatějí vaši kámoše, aby šli si k vám jako domů jako zašoustat, jo, a přitom oni tam třeba natočili, třeba si tam nafotili, jako že máte doma nějaký léky, jo. Třeba já jsem byl na psychiatrii, jo, 14 dní, tak jsem prostě to, tak jsem měl doma léky, že jo, měl jsem tam papíry o tom, že jsem jako, že mám podezření ze schizofrenie, jo, tam bylo prostě podezření ze schizofrenie, takovýhle blbosti, jo, tak to třeba nafotěj, nějaký léky vám můžou sebrat, já jsem to neměl napočítaný, já jsem to neřešil prostě, jo, pro mě antipsychotika jsou nesmysly prostě, jo. Já se nepotřebuji uklidňovat antipsychotikama, já jsem prostě hulič a mohli s tím začít nějak s těmahle těma fotkama operovat, mohli klidně jakoby, mohli to někomu předat, že jo, nějakýmu tomu rodinnému příslušníkovi a ten mohl klidně začít běhat po baráku s fotkama, s dokumentama, jo, a ukazovat to vašim sousedům, že jste magor, ať jsou obezřetní, jo, tak sousedka pak na vás kouká jako na nějakýho magora, jo, teď to radši ukážou všem vašim kámošům, aby prostě rozešlou to na Facebooku a takovýhle, takže dnešní svět je jakoby obrovsky nebezpečný a říkám, jako dávejte si na tohle pozor, jako měli by děti být jakoby takhle obezřetní, protože svět je nebezpečný a mohlo by se taky stát, dneska jsou doktoři jako bez ostychu, jako lidi kastrujou, jo, jako doopravdy. A takže mohlo by se třeba stát, že se vám někdo pomstí takovýmhle stylem, že prostě, že oni vás jakoby někde prostě jakoby soudní cestou třeba vám takhle ublížej, jo, že prostě doktor naběhne prostě do restaurace a tam řekne restauratérovi, prostě do restaurace, do který chodíte, tam prostě řekne restauratérovi, že vám musí dát tyhle a tyhle léky do jídla a vytáhne nějaký papír, jo, a ten majitel jakoby té restaurace, klidně tam může přijít i policajt, jo, s nějakým soudním příkazem, že prostě, že vám to musí dát do jídla a může vás ten doktor prostě takhle jakoby zlikvidovat takhle potají, jo, protože dnešní svět je obrovsky nebezpečný, takže i policajti můžou být takhle nebezpeční. Jsou to takové metody, které by měly být asi zakázané, jo? Nemělo by se to vlastně takhle vůbec dělat, ale možná, že se policie chtěla takhle vzdělat. Takže, jak říkám, dávejte si pozor.